Neradi na vás tlačíme, ale měli byste si máknout do hrání nedokončených titulů. My víme, že Game Pass je jak lidniště zábavy a nekonečné radosti. Nicméně teď se do předplatného řídí nová várka her a s ní další hodiny, kdy si vás herní zařízení přiková k sedačce. Tak nám dejte pár minut a my vám povíme, co si žádá pozornost každého hráče. Hluboká noc. Lesem zní noční živočichové. Jejich tlachání utišuje praskání táborového ohně a šepot lidí sedících kolem něj. Tak nějak začíná hororová interaktivní záležitost The Quarry, která vzdává poctu tradičním 80-kovým slasherům ve stylu Pátku 13. a dalších. Supermassive Games, do jejich portfolia patří také antologie Dark Pictures, představují 9 táborových vychovatelů toužících prožít noc plnou vášní a neřestí. Netuší však, že v lesích číhá smrt, která se jde pro svou odměnu. Hrajte, jak uznáte za vhodné a zkuste udržet spolek co nejdéle v původní sestavě. Když jsme u toho zla, jaký máte vztah k upírům? Jestli podobný jako Blade, bude se vám líbit akční western Evil West. Co by agent tajné vládní organizace potíráte násosky toužící po krvi a tak udržujete společnost ve sladké nevědomosti. Jedna fuška ovšem nevyjde podle očekávání a Amerika začne ronit krvavé slzy. Hratelnost má nádech starých časů, tudíž se s ničím nemaže a akci servíruje v zábavné formě plné násilí, mnoha zbraní a fajnové rukavice s pořádným nábojem. Jestli si na upíry netroufáte sami, vezměte do kooperace třeba kámoše. Do předběžného přístupu, a zatím pouze pro PC, přichází do Game Passu strategická hra Terra Invicta. Její náplň je jednoduchá, zastavit mimozemskou invazi dřív, než k ní dojde. Emzáci jsou totiž za rohem a země má jen omezený čas na to, aby se připravila na neočekávané hosty. Bohužel lidstvo, jak už to bývá, není schopno najít společnou řeč a tak vzniká 7 odlišných frakcí a 7 různých způsobů řešení situace. Vyberte si stranu s nejlepším řešením, připravte se na válku, lezte cizákům do řiti, nebo se na vše vyboděte a žijte stylem po nás potopa. Je to ve vašich rukách, jen se připravte, že vybraný způsob hraní ovlivní děj i budoucí herní možnosti. Diablo 4. Přemýšlíme, co vám k němu říct, abychom přilákali pozornost k této poměrně neznámé záležitosti, kde se s vybraným hrdinou probíjíte jedním dungeonem za druhým, abyste porazili velvyslankyni samotného pekla. Za vývojem stojí jakýsi Blizzard, který Microsoft získal akvizicí, proto se dostává hra do předplatného až teď a konec legrace. Prakticky hned po koupi Activisionu se řešily jen dvě věci. Kdy bude v Game Passu Call of Duty a Diablo. U druhé legendární značky je už jasno a vy si tak můžete od 28. března vychutnávat hru jak na konzoli, tak na PCčku. Jestliže prahnete spíše po přízemní zábavě, podívejte se na Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged. Malá autodráha pro velké kluky pokračuje v duchu předchozího dílu, když vás čekají krkolomné tratě v nemožných podmínkách, pastě měnící pořadí závodníků a desítky, ne-li stovky vozítek, které na vás běžně koukají v hračkářství. Jako arkádová zábava pro celou rodinu jsou Hot Wheels skvělou volbou, protože mají snadné ovládání, návykovou atmosféru a líbivou grafiku. Tak co, máte s ním hrát? Cesta vždy nevede po závodním okruhu. Někdy vás zavede do míst, kde se ukrývá staré rodinné tajemství, o němž by bylo lepší nic nevědět. Své otoví hrdinky Adventure Open Roads, jejíž roadtrip zapříčinila zapomenutá schránka na půdě plná vzpomínek, dopisů, vzkazů a jednoho nevyřešeného nálezu u kanadských hranic. Výprava matky s dcerou otevře ovšem daleko víc než jen krabici starých věcí. Pokud máte rádi silné příběhy a rádi také objevujete nitro lidských charakterů, Open Roads tu jsou pro vás. Pozor na 1. dubna. Období žertíků může svádět ke klamným zprávám o Game Passu, mezi které ale nepatří Ark Survival Ascended. Ten skutečně doputuje na konzole PC a cloud a s ním i oblíbená hra na přežití, kde budoucnost představují dinosauři s laserovou výbavou. Nicméně, než se k ním dostanete, musíte přežít daleko víc než jen chlad, žízeň a hlad. Jakkoliv je možné hrát solo, doporučujeme vyrazit do divokého světa v partě, protože pravidla přežití jsou neúprosná a každá chyba se trestá smrtí. O den později se do cloudu připojí F1 23, kterou na všechny podporované platformy doplní Superhot, konkrétně prostřednictvím 3. dílu Mind Control Delete.
Princip hry zůstává stejný, tudíž akci řídí pohyb a strategie včasného výstřelu a uhybu. Objevte nové zbraně, nové možnosti boje a také tajemství tohoto nevšedního experimentu. Zamyslete se, co se ukrývá za stojícím časem a nepřáteli z poligonu. Už víte, co budete hrát? Bude to horor, klidná adventura, závody nebo nějaká ta akce? Dejte nám vědět, co z nové nabídky zařadíte mezi pravidelné hry a třeba se k vám někdo přidá. Her na kooperaci je v nabídce až. Zůstaňte s Game Passem, s Xboxem a zdarec.